Přátelé, kamarádi, tady Mikuláš Tuček, vítejte u velmi netradičního videa. V podstatě je to reakční video, kterýmž to žánrem velmi opovrhuji. Jo? Nicméně je to skutečně reakce na sms že si stále platím z nepochopitelných důvodů nějaké SMS info. Fotbalisté z party odehrají úvodní domácí zápas ve skupině Evropské ligy bez diváků. UEFA potrestala letenský klub za rasismus v utkání s Monakem. Co to znamená? Znamená to pro mě jako z pohledu fanouška a pro spousty dalších, že nebudeme moci jít na první utkání Evropské ligy. Což z pohledu Spartana je už naše tradiční liga, protože ligu mistrů nehrajeme. A vzhledem k posledním letům, kdy jsme zvládli vypadnout s takovými velkokluby jako Trabzon ještě OK, ale třeba Subotiča, což je skutečně jako vysoká liga, tak jsme se všichni poměrně hodně těšili. Takže Nebudeme moci na tohle utkání jít. Na to první. Klub to bez zesporu trefí dost tím, že přijde o, přijde o příjmy ze vstupného, které mohly být enormní a mám pocit, že už se vracíme na nějakou normální kapacitu téměř. Ať tak nebo onak, ty lístky jsou dost drahé a je to jeden ze zdrojů příjmu pro, celý, pro, celou, pro celou Spartu. A třetí a pro mě možná jako nejzajímavější přijde klub o tu podporu podporu fanoušků v hledišti o toho 12. hráče, což může být ke konci té základní části Evropské ligy ten bodík 2, které rozhodnou o tom, jestli půjdeme do jara a tady získáme další peníze, další bude do koefinci, do, do jen tu, čímž bude prosperovat celý český fotbal, anebo, anebo vypadneme a půjdeme, půjdeme do Kopru zase do České ligy bojovat s Karvinou, míst proti Karviné. Mám tady dva vzkazy, dva vzkazy pro, e, nejen pro lidi, kteří hučí e, a prostě mají nutkání využít tyhle ty rasistické e, předsudky a pokřiky a nějak se jako vyjádřit v tomhle směru na stadionu, ale i co se týče Sparty Praha a jejího vedení. Takže první vzkaz tedy těm, kdo, e, kdo na stadionu hučí, což je ten důvod, proč byla Sparta potrestaná. E, Přátelé, nevím, co vás k tomu vlastně vede. Jo? Nevím, jestli, jestli, je to, jestli, máš strach z toho, že jsou to nějaký jako jinak barevní lidé, že to je nějaká obava, protože se s nima normálně nestýkáš, tvůj vlastně jediný styk s Černochem je komedie s Eddie Marfim. Já nevím, tohle je možná jedna varianta. Druhá může být porno a že jo, jistá vybavenost těchto kluků. Jestli tohle tě jako děsí, tak tě můžu uklidnit, že Porno je velmi disproporční a není tam žádný jako průměr, který by to zobrazovalo. Prostě je to porno velmi, velmi předimenzované, velmi předimenzovaný žánr, takže z tohohle bys taky neměl být jako vyplašený. A třetí možnost, že si propadl nějaké, té, nějaké těm skupinkám, kteří prosazují bílou nadřazenost a podobné věci, nebo se si jenom chytil špatný party, tak Myslet si, že je někdo barve, jako méně cený kvůli barvě pleti, sexuální orientaci nebo náboženství je skutečně ve 21. století už jako velmi trapné a, a, velmi to sem nepatří. Já tě vůbec nechci vychovávat, to si jako fakt nemyslím, že by si jako z tohohle videa sednul na zadek, nějaký tuček tím může být úplně ukradený, ale myslím, že bys mohl se jako ve skutečnosti že bychom se shodli na, na, spoustě věcech, že spoustě věcech vnímáme jako podobně, že máme rádi tuhle republiku. Já taky cítím, jako chci, aby tady bylo bezpečno, aby tady byl nějaký řád, jenom to každý asi vnímáme trošku jinak, minimálně bychom si shodli samozřejmě na fotbale a na pivu. Nicméně prozba. Pokud skutečně máš jako tady ty jako zbytnělé nutkání se tímhle způsobem vyjádřit, zahyluj si doma před zrcadlem. Aspoň uvidíš, jak to vypadá takhle. Nebo, a nebo si pust francouzskou ligu a dělej hů hu, hu hu v obejváku. Jako je to, pro mě to je ostuda, ale aspoň tím jako nebudeš škodit Spartě. Pokud teda si skutečný Sparťan, Přestaň to dělat na stadionu. Protože pokud Máš pocit, že jsi jako opravdu ten správný Sparťan a tímhle tím pomáháš té správné věci, tak pro mě spadáš do kategorie Tomáše Hnědky, který prostě samozřejmě spartianské srdíčko, kapitán, tyvo, to je všechno jako hezký, ale, uh, ale vlastně dělal přesně uh, přesný opak. Pokud nejsi vzdělaný v tomhle, tak si najdi to utkání, kdy hrál za České Budějovice proti Liberci a myslím, že od té doby skutečně, pokud čteš jeho motivační knížka a kupuješ si jeho trička, tak... Uh, tak, uh, tak jenom do toho prostě netahají Spartu. A já bych vlastně i do toho svého rasismu zkus do toho vlastně jenom netahat Spartu. Protože tím tu, tomu klubu, který podle mě máš jako ve finále hrozně rád, tak, tak mu strašně škodíš. Vzkaz pro vedení Sparty v tuhle chvíli. Uh... Není to úplně legrace fandit Party. Já jsem kluk z letný, takže to jako jsem ani neměl na výběr, ale není to úplně legrace. Sportovně se nám přiznejme si, příliš nedaří. S jeho a celý tu, celou tu roční šaran dvouroční, než jsme se toho doteďka se z toho zpamatováváme, tak to jako jste platili sami, takže OK. Nicméně, třeba na Ligu mistrů, že tak na tý jsem byl asi naposledy, jako jsem byl <laughs> ve škole. Mám ten pocit, což už je opravdu dávno. A když, tak musím do zahraničí nebo co je ještě, horší samozřejmě, nebo do Edenu. Takže zkuste, zkuste, tam se zamyslet a začít skutečně s tím něco dělat, protože jste tam hroznou dobu. Víte, že to je strašný problém. Víte, že to poškozuje Spartu na tolika frontách. Nejenom, nejenom že nám zavřou utkání a vy nevěděláte peníze. Ale, ale jde i o to, že podle mě tam slušný kluk teďka, já tam teďka já tam teďka vlastně ty holky nevemu, protože aby tam někdo hůčel, uh, na, na černý hráče, aby, uh, aby, abych tam slyšel Jude Slavy vlastně na, ka, na každým každém tom, tak to je prostě takový zoufalství, to už přece nepatří do tohohle století a je to úplně, je to úplně mimo. A jako vy to víte, já teďka budu trošku podpásovka, protože já jsem se s váma bavil uh, s některýma relativně vysoce postavenýma, dost vysoce postavenýma v hierarchii a seděli jsme tenkrát před utkání s Sporem, já jsem se vás ptal jako na to, jak, proč s tím něco neděláte to. A mně přišlo, že vy vlastně, máte, uh, vy vlastně máte furt strach z těch těch. Já to docela jako chápu. Já jako taky asi se uh, s těma klukama, co hůčejí, nechci, nechci, potkat sám někde v temném lese, ale, ale bohužel bez nějakých, jako když trošku jako ukážem koule, tak se to nepovede. A chápu, že se bojíte z tohohle, uh, z důvodu, ale... Uh, já si myslím, že my jako slušní fanoušci, jako, jako vlastně normální fanoušci, který by hrozně rádi chodili na ten fotbal jenom, to je teďka trošku vostuda furt s tou Spartou. Jo? Tak, tak, myslím, že vám s tím jako poměrně rádi pomůžeme. A chtělo by to nějaký jako akce, aby to nebylo, mě to připomíná toho Rimra z Červeného trpaslíka, kdy prostě chtěl bojovat s mimožem zemšťany masivní letákovou kampaní. A když to nepůjde, tak nasadit alegorické vozy a v nejhorším dobročinné akce. Prostě takhle to nefunguje. Jako vy musíte ukázat, že tam, že tam tyhle lidi nechcete. Vy, vy, to musíte ukázat a vy jim tam musíte ukázat vstup a jinak se to jako, jinak se vůbec jako nehneme. Uznávám, že fotbalový fanoušek jako specifická kategorie samozřejmě. Sám jsem to zažil teďka, když jsem byl na finále ve Wembley. A jsou to skutečně jako jako triglodoti, který asi to není jednoduché pořízení, ale, ale teďka je to na vás. Teďka je to na vás, abyste, abyste něco, abyste něco předvedli. A fakt si myslím, že vám s tím a spoustu krát, spoustu krát, když kotel měl tady ty tady ty tendence, tady to hučení, tak bylo vidět, že tam je, je strašná část stadionu, která jenom není logicky tak dobře organizovaná, která jako s tím má problém a která se snažila i vlastně přefandit tu, tuhle tu skupinku za mě trošku Spartianů, i když jako mi je jasný, že ten klub má hrozně rádi. Tak s tímhle, s tímhle prostě musíte něco dělat a my vám s tím zkusíme píchnout. A musím říct, že k, když jsem vlastně zakládal Football Fanatics, jo, což jsem si říkal, že to je vlastně nějaký ostrý jméno, fotbalový fanatik, když jak nadávka teďka, tak uh, já myslím, že je opravdu spousta lidí, který, který tomu klubu nebo fotbalu fandějí uh, a který, uh, který jsou schopní pro ně něco udělat a který nemusí mít tady ty problémy jako mentální s nějakým, jako že budou hůčet, hůčet na kohokoliv uh, kvůli barvě pleti a kvůli něčemu jinému. Takže toto je apel na, na obě dvě, a protože fakt si myslím, že jinak tím bude trpět Sparta, bude tím trpět fotbal a bude tím trpět Česká republika, i díky že zahraničí, což jsou, musím říct, tři věci, které mám jako opravdu rád. Takže kluci, fanoušci, ať už vás motivuje cokoliv, zkuste se na to vysrat aspoň na stadionu a pokud ne, tak Sparto musí začít něco dělat rádi ti s tím píchnu, fakt ti s rád píchnu.